Ahoj. Chci tě pozvat do Řecka, do místa, který určitě nazývám a cítím jako svůj domov, jeden ze svých domovů, domov mýho srdce. A do Řecka vlastně jezdím proto, že tam cítím oživlej, že jsem tam zažil spousty krásných posunů a vhledů. Znáš takovou tu situaci, že někam přijedeš a najednou se v tobě něco pohne. Tak to je přesně to, co zažívám v Řecku a do čeho mě baví zvát i lidi, protože pro mě to má prostě obrovskou hodnotu, že něco, co třeba řešíš dlouho, nebo nad čím nějak tak přemýšlíš a neumíš najít prostě to řešení, tak najednou prostě to jako vybublá, najednou se to nějak objeví, nasvětlí. A já už cítím v těle vlastně tyhle chvíle, kdy se to děje a v Řecku, u moře, v tavernách, při pohybu, při sezení, u dobrýho jídla, u popíjení se to vlastně děje strašně snadno, když samozřejmě je proto vytvořený ten nějaký hezký, bezpečný prostor. A to je to, co se má dít na té naší plavbě. Takže a je tam ještě pro mě jeden rozměr obrovský a to, že mám zkušenost, že i po těchto setkáních vlastně vznikají nový přátelství a že jsme v kontaktu i po té akci. A že vzniká vlastně nějaký společenství lidí, kteří jsou nějak podobně naladěný, sdílejí nějaké hodnoty, hledají nějakou svoji třeba jako signál, světlo, pravdu, nevím, nazveme to každý jak chceme a má to pak nějaký samozřejmě i úplně konkrétní dopad, že pak děláme jinak ten biznis, neseme zprostředkováme nějakou kvalitu do vztahu nebo do toho praktického života každý den kolem sebe a to mi přijde jako hodně dobrý. Takže mrkni tady na stránku, co tě čeká a přihlaš se a těším se, že frčíme spolu, vítr, moře, plachty nás oživí. Měj se krásně. Čau.